Mě by možná zajímalo ještě, jak se teda hraje člověk s Aspergerovým syndromem a jaká je na to příprava? No, je to nějaká zodpovědnost trochu, že jo? Určitě je. To musím říct, že vlastně tím, že to je konkrétní diagnóza, tak ta příprava byla velice pečlivá, protože bychom si asi ani já, ani Alice nedovolili jenom tak jako zvoleje nějak stvárnit člověka s takovou diagnózou. Takže já jsem vlastně měla úžasnou paní doktorku Magdalenu Ryšánkovou, která je psychiatr a zároveň terapeut dětí s autismem.